Ahoj, děti! Probíráme stranu 27, nadepsanou C2, a pokračujeme třetím cvičením. Jo, tady vidím delší zadání. Tak chvíli počkám. Počítej s pomocí dopočítadla nebo z paměti. Pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Tak s pomocí do počítadla jsme počítali předchozí cvičení. Teď to už zkusíme víc z paměti. Tak 8 plus 7 rovná se... Výborně, 15, protože jste mohli použít i rozklad 8 plus 2 plus 5, jo? Do 10 přes desítku. No a teďka se podíváme na ten příklad pod. 8 plus 7, 7 plus 8, to je dominová karta, to je otočený. To je taky, to je taky 15. Aha! Takže ty dvojice pod sebou budou mít stejný výsledek a budou to. No jo, jsou to otočený příklady. Dobrý, hele, a co kdybych udělal tady ten rozklad? 8 do 10 chybějí 3 a osmičku rozložím na 3 a pět. Hele, je to opravdu 15. Dobrý, funguje to. No tak když to takhle funguje a takhle lehce, tak si myslím, že ten zbytek zvládnete. Já si ještě zkontroluju. Jo, mám to dobře. No a zbytek opravdu vypočítáte z paměti. A sami. Tak jste si znova pustili video a Jdeme na to 8 plus 7. 7 plus 8 rovná se 15. Tak a teďka jste počítali. 8 plus 4 rovná se 12. Možná, že si někdo pomohl rozkladem, a zrovna jste provedli záměnu takhle těch čísel, jako na domínové kartě, a věděli jste, že 4 plus 8 rovná se 12. 8 plus 5 rovná se 13. Někdo si mohl pomoci tímto rozkladem a 5 plus 8 rovná se také 13. Tak 8 plus 6 rovná se 14, protože 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. No a když to odtočíme, 6 plus 8, taky 14. 8 plus 9, 17, aby to bylo kompletní, ukážu rozklad. No a 9 plus 8, no tak to jsme dělali při sčítání 9 plus, tak to už dávno víte, že 17, bezvadný. Hele, na co nám to je všechno dobrý? Třeba dostanete příklad 3 plus 8. Víte? Samozřejmě, že víte, protože víte, že 8 plus 3 Rovná se 11, takže 3 plus 8 rovná se tak 11. Na tohle je vám to dobrý.